dál přiblížili osobnost Ludvíka 14., tak musím říct, že to byl král, který miloval sebeprezentaci. Rád se předváděl v různých kostýmech, ve skvělých oblecích, které reprezentovaly jeho královský majestát, které reprezentovaly jeho jako vojevůdce, ale pak samozřejmě reprezentovaly jako dvůr. Skýtal kromě velkých slavnostních akcí a divadelních a hudebních představení i další rozmanité možnosti rozdílení až po hazardní hry a ta nejpovrchnější po vyražení. Z velkých přepichových slavností zůstaly živé paměti dvora Velký kolotoč, což byla několikadenní slavnost a radost kouzelného ostrova ve Versailleských zahradách a potom mnohé další. Takže já bych to řekla vaším jazykem. Většina dvořanstva se připelila srdce, pak teda hustě jeli heli a nakonec se sklonili do otázka v roce 16, 18, 20, to znamená, každé pondělí, středu a pátek je a apartment, v královském předpokoji se scházejí všichni pořadé a o 6. dne v královních komnatách všichni dámy. Potom odcházejí do salonu a odtud do velkého kabinetu, kde hraje hudba pro ty, kteří chtějí tam vstupovat. Odtud se přichází do sálu, kde se nachází královský trůn. Všude je hudba, koncerty. Výborně, dobře. Přičemž ale jeden z těch panáků má být dublovaný. A jeden má být jenom poloviční. Jak to uděláš? Vysoko, já nevím. A to je jednoduchý.
jako vždycky, tak si to rozmyslí, se to musíš rozdělit na nějaký díly, ne, ty panáčky. Už to mám. Kolik vlastně celkem dílů budeš muset udělat? Výborně, dobře. Co je to? Já to jdu nahodit. Sákra. No Kačko, ty nevíš, co se stalo? No, ten cíl jsme to brali. No, tak co asi je potřeba udělat? No, to kdybych věděla. Tak se podívej, je tam něco zvláštního? Kdybych věděla, jak to vypadalo předtím. Podívej se na tohle řadu. Bobo, Slaníčko, přece za jenom zelé je, říkal, že pohyb neexistuje. Tak jo. No, hele, zkusme tady se parámení se, jo. On říkal, že všechno je něco. Tak jo, jo, tak zkus zavřít oči a představ si něco. Je to Čech? Jo. Co to tady děláte? Filozofii přece. Jo. Filozofii. A kde jste to vzali? Paní profesorko, můžu se ptát? Máte už opravené ty 2 měsíce staré testy, co jste nám slibovala už minulý týden? Ty dráždíš hada bosou nohou. Pojď tam. Tak co to tady máme za ptáka? No. Tak co bych teď dělal? Dále malou nápovědu. No. Prosím. Je to náš největší pták, žijící. Tak to bude káně velké teda. Káně velké? No. Co se spadlo zvyšší? Tohle ten pták ještě nelítá. Patří mezi běžce. Takže nápověda druhá. Káně lesní běžce. Štros, člověče, nepoznáš štrosa? A tak jedna další. Nevadí. Na závěr tady máme bonus, jestli pak víš, co to je. No, to je přece lisová pokupina, tak to poznám. Mm-hmm. A kde pak roste? No. Tak Štěpán neví, někdo mu pomůže, kdo pak mu pomůže? Já vím. Tak. Pomůže mi hvězdárny. Ano, a ještě roste tady u Sunčáku. Tak jdem, já mám dobré. Tak jdem. Ale mě už to nebaví. Jdem na čas. Tak na výsku. Je, vy tady znamenáte ze speciální geometrii. No to máte, ale pěkný. Tekká čára, pustá čára, čárkovaná. Ta čerchovaná se vám moc nepovedla. Davide, to dáš vy? No jasně, kámo. Ty vole, viděl z toho pače se? Oh, ty kráso. To je psychopat, on je naprosto skvělý. To je úplný magor, já ho úplně miluju. Ale já vlastně miluju někoho jiného.
To se asi dozvíš. Co to má být ten pačes? Já věděla, že to je magor, ale že až takovej? To je fakt hrozný tohle. Vy to je nelegální, kdy to vůbec vzali? To já bych můžu vzali. Jak už jsem řekla, nikdo neopustí tenhle institut, aniž by věděl, co to číslo znamená. Protože nevíte nikdy, kdy se vám bude hodit. Agnes. Velká Amazonka. No teď to říkám, nikdy nevíš, že se ti to bude hodit. No, nejdelší řeka světa Amazonky. Quieres? Nosotros. ¿Y qué quieres? 20 grados, pero pronto, por favor. Bueno, bueno. 7063. Hello? Hello, señora. Hi, Stefan, what do you need? 20 grams for Gary, příspěvková organization. 20 grams for Gary? Are you sure that's right? Yes, por qué? If we send 20 grams to that place, you'll be calling me again in 2 days. Okay, okay. So let's send 20 kilos there. Okay, okay. Hasta la vista, baby. Good morning. Sit, Oi. Bitte mach die Fenster auf. Das Thema heutiger Stunde ist Oktoberfest. Das Wichtigste im Oktoberfest ist, das Bier natürlich. Moment mal. Hier. Peter, könntest du mir bitte helfen? Ja, natürlich. Und das ist heute alles. Jo, no, ale jako snažím se, jak můžu. Dáš.
Ty vole, ta obloha se hýbe. Ty vole, ona volá Benga! Fízle, trhejte! Stávej. Davide. Davide. Stávej. Davide. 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 Co jsem vám teď vyprávěl? No něco, že ve Francii je legal. Cože?